dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě. Dobrý večer, děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě. Léto bude za chvíli končit, tak to zkusíme, že bychom po večerech občas udělali tenhle večírek. Český venkov zkvétá, jak jsem to kolaudoval, a já mám hlavně tu zónu středních Čech, takže Kutná Hora, Čáslav, Kolín, ale i Pardubice, zkvétá, venkov zkvétá. Přijel jsem do Prahy, tady bohužel propukla ta bitva v Dejvicích, kde propukla poslední bitva maršála Koněva v Praze. Je to teda něčím obdivuhodný něco takového vybudovat, protože ta socha tam stojí 40 let a najednou tam je ta mydlírna. Když jsem to pozoroval, tak jsem si říkal, že kdo by šťastně mlaskal při pozorování a popisu té scény, by byl určitě pan Hašek. Protože tam došlo k té kuriozní situaci, že tu sochu zakryli, aby ji někdo nepolejval, a když ji zakryli, tak ji někdo strhnul ten kryt té sochy a policie zase odvedla ty lidi, co strhli ten kryt, a znovu tu sochu zakryli, ale každopádně se to dostalo do fáze, kdy dva policajti hlídali zakrytou sochu. To jsem ještě neviděl. A stáhli u takový plachty čtverhraný a hlídali to. A zasnil jsem se po takovém okamžiku, kdyby to případně strhli a tam nakonec místo Koněva se milovali dva mladí lidi, byl by to čistý Hašek. No, ale pak mě napadlo, že tady máme ještě jiný problém. Tady máme jednu z hlavních ulic na Žižkově, Koněvovu ulici. To tam, jestli hodí taky hadr, tak bude Praha v dopravě úplně vyřízená.